Hokejový svět neustále sviští kupředu. Vyvíjí se nejenom hra samotná, ale i vše kolem ní. Výjimkou nejsou ani dresy. Jak se proměnily úbory vsetínských hokejistů od založení klubu do dnešní doby? Jak se střídaly barvy, materiál nebo vzory? Nakolik jejich podobu ovlivňují potřeby sponzorů? A jak vůbec probíhá výroba zelenožlutých dresů? Odpovědi na tyto otázky přináší kniha Fenomén Vsetín Forever.